Začíná nám dnešní trénink. Máme na střídačku skipping na rozehrátí, kombinaci s kralovýma záběrama na mobilizaci ramen. Tak máme tady začátek tréninku. Míca si jede motýlový záběry na mobilizaci ramen, lopatek. Seba se jede na rozehrátí, skipping, zakopávání, předkopávání. Tak máme tady pár atletických prvků, nejdřív bokem, pak napřímo, můžeme změna. Hop, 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 bez zákonu. A můžeme. Zarazujeme dynamiku pomocí odporové gumy. Takže desítku, svižně, hop, nahoru, hop. Tak jedem, hop, 10 přítahů s odporovou gumou. Jedem, hop. Tři dynamické přítahy, kombinace s 6 dynamickýma klikama. Můžem. No, tak můžem. Máme 3 výhozy nad sebe a 3 autovýhody do země. A pojď. Pojď, pojď. Zrychlit. Tak se připravíme. 1, 2, 3, 4, 5 a poslední největší hop.